době, kdy dnes jako citelně prožíváme nedostatek energií, tak vy se můžete považovat za vítěze. Jak k tomu vlastně došlo, nebo proč jste se rozhodl postavit soběstačný dům? To znamená, tedy já divákům představím, jedná se o dům, který je bez jakýchkoliv sítí, de facto na zelené louce. Tak co bylo to rozhodnutí? Tak určitě to rozhodnutí postavit projekt, který se jmenuje Český soběstačný dům, nebylo na základě nějaké geopolitické tenze nebo nějaké mé motivace, že si potřebuju vytvořit skrýš, kde se ukryju před externími vlivy nebo nedostatkem elektřiny. Původně to byl vlastně jako technický experiment. Mě prostě extrémně dlouhodobě zajímá energetika a vůbec to, jakým způsobem ten systém energetiky funguje a proč možná obnovitelné zdroje nejsou tolik distribuované v tom energetickém mixu, jak v České republice, tak v Evropě. A řekli jsme si s mými přáteli, že bychom mohli zkusit udělat takový experiment, vlastně postavit dům, který není napojen na žádné inženýrské sítě a tím zjistit nějaké jako technické možnosti toho, co dneska už jde. A možná při zjišťování na takovýmhle extrému třeba přijít i s nějakou inovací, která na tom trhu není, která by tomu poměru využívání obnovitelných zdrojů mohla třeba trošku pomoci. Takže to úplně původně tohle byla vlastně ta vize toho domu, jako nějaká laboratoř vlastně ideí. A to se nakonec stalo.